Jmenuji se Veronika. Jmenuji se Kateřina, je mi 25 let. Jmenuji se Honza, je mi 33. Jmenuji se Blanka, je mi 38 let. Já jsem Stašek, je mi 72. Mé jméno je Hana. Jmenuji se Max. A lupenku mám už od narození. Lupenku mám od svých 4 let. Takže na lupenku, na tu jsem přišel ve 13 letech. S lupenkou se setkávám již od dětství, úplně od narození. S lupenkou zápasím přibližně od 15 let. Lupenku mám od dětství. A psoriázou trpím už skoro 60 let. Lupenka je onemocnění kůže. Je to vlastně nevyléčitelná nemoc. To jsou spousta starostí tady s tím. A zase furt se mazat. To svědění je někdy horší než bolest, protože proti bolesti si člověk může vzít prášek, ale na svědění... Je to nepříjemný, obtěžující. Lupenka nakažlivá není. Jsem smířený s tím, že mám lupenku a snažím se ji eliminovat, ale vím, že nejde zničit. Lupenka není nakažlivá nemoc. Lupenka je milenka na celý život. Opustí, ale vždycky se vrátí. Já jsem 3. generace lupenkářů. Pár dní po porodu už jsem přímo měla na těle malinké vlastně červené zarudlé flíčky, vlastně takové mapičky. Ve škole už jsem viděla, že jsem trochu jiná než ty ostatní děti. Pamatuju si, že moje maminka z toho byla úplně zdrcená. Měla jsem vlastně i takhle na obličeji takové mapy, hodně po tělíčku, to bylo velká jakoby ložiska takhle kolem loktu, kolem kotníků. A nejhorší to bylo asi v 17 letech věku, kdy prostě jsem měl pokrytých asi 70% těla, takže jsem musel na měsíc do nemocnice. Původně to začalo u mě na hlavě, v obličeji, na čele. Někdy to vypadá opravdu nevzhledně. Pár let byla třeba pauza a pak se to na mě sesypalo, že jsem 5 let neměl oddechu. Na škole se mi to nestalo, stalo se mi to potom v pozdější době, když jsem byl starší, že jsem se jakoby vyslík někde a jedna starší paní na mě začala řvát, že jsem ajcák nebo něco takového. Měla jsem na sobě jenom plavky a lidi vlastně se na mě divně dívali. Takový nadávky jako děti. Seš prašivá, máš lepru a podobně. Říkali, ukaž nám exém a že jsem jako plesnivá, tak to bylo takový jako nepříjemný. Maminka s dítětem říkala, stoupni si kousek dál od toho pána, ten má nějakou ošklivou chorobu, takže to samozřejmě člověku nepřidalo. Je to nemoc, která vás v životě hodně omezuje. Bylo pro mě neskutečný dojít prostě na plovárnu v plavkách. Nemohl jsem někde venku se sléknout, chodil jsem i v létě s dlouhými rukávy u košile. Chodím hodně oblečená, i když je třeba venku teplo. Nosím vlastně dlouhé rukávy, takže se snažím, aby to nebylo viditelné. Samozřejmě řešíme oblečení, řeším vlasy, aby se to dalo nějak co nejlépe zakrýt, aby to nebylo tak viditelné pro to okolí. Spíš si člověk dělá sám lítostní stavy, že nejde někam, kam by mohl jít. Jenom kvůli tomu, že se nechce slíknout před lidma. No. Nemůžu sportovat, protože když se člověk vlastně spotí při sportu, tak ten stav té lupenky se vlastně ještě začíná zhoršovat. Vždycky, když ten člověk je vnitřně neklidný, v nepořádku nebo je v nějakém stresovém napětí, tak to je určitě faktor, který to hodně zhoršuje. Aspoň u mě. Začne se to vlastně olupovat ta kůže, jde to přes čelo až do obočí, pak to přechází na tváře, na krk. Myslím si, že lupenka mě bude ještě omezovat v životě, navazování vztahů. Člověk se stydí, ale víceméně zase ty partnerky to pochopí, protože mají porozumění. Oni se nekoukají na tu kůži, jak vypadáte, ale spíš na to, co máte v sobě asi. Partner to prožívá skvěle, podporuje mě, slibuje mi moře. Přítele mám dítě, tak myslím si, že to nebránilo vůbec v ničem. Protože mám rodinu, tolerantní rodinu, děti, vnoučata, tak si nemůžu na nic stěžovat. V současnosti se to snažím tu svou nemoc už tolik neprožívat, jelikož jsem s ní každý den ve styku. Ale je to o tom jenom, jak to přijmete vy sám.
když mi příliš vadila, tak jsem se snažil urputněji léčit. A když to bylo takový lepší, tak jsem mi nechal, ať si dělá, co chce. A myslím si, že lupenka mi nevzala vůbec nic. Jsem šťastná ve svém životě. Lidi mě vlastně litují, myslí si, že jsem jiná než oni, ale jako já o to ani moc nestojím. Já chci, aby mě vnímali jako normálního člověka, i když trpím touto nemocí. Nemyslím si, že bych se cítil jako méněcenný. Chtěla bych, aby lidé, kteří se nikdy nesetkali s lupenkou, kteří tímto onemocněním netrpěli, se k nám chovali bez předsudků, bez soucitu. Jak by se měli chovat nepostižení k postiženým, to je úplně normálně. Jako člověk k člověku. No někdy, když už opravdu prostě je to těžký s touhle nemocí, tak jo, já tomu prostě věřím, že jednou bych se toho prostě mohla zbavit a vylečit se.